Jo! Jo! Jak mě zabil? Jsem ho zabil. On mě zabil. Jo, zabiju, mě zabije, ne? Jo! Jo! Co to bylo? To ty vole, normálně. Ale on mě blokuje. Ty vole, proč mám 3 kilamy? Jo! Jo! Hackera! Jo! Jo! To je trafiko, co se má hacky, to je jasný, všichni. Jo, hackera! Ježíš, on tam čumí jenom hlava, ne, prostě. Jo, ten má hack jak to ne, tady to. Co to je za hackera, to jo, to je debil. Hackera. Co to je za hackera, to jo, to je debil. Co to je za hackera? No a zase. Co mě zabilo? Ten má hacky, to ne, tady to. On si tady ale kempí v rohu půl hodiny a čeká na mě. Ale on čeká vyloženě na mě prostě. Jo, jo, jo,